Anča! Ani pojď už! Ona už jde, ale... Kde máš bundu? Řeknu, kde máš bundu a pak ona pokrčí rovnou a já udělám. No, jasně. Počkej, tam ta bunda už tam... Jak tady neuděl se pověsit, no? Tak jak tam... Já tam být nemusí, víš co? No, to je... Kde máš bundu? No na sobě přece. Ale víš co, mazej za dětmi. Tak ještě vyzkoušíme jednou peřinčiny X-menské schopnosti. Jo? A teďko ještě mě. Kde je peřina? Je dobrý, tak pojď. Pane, pojď, pojď, pojď. Je někde napředu? Ne. Andro, desítka je tady. A já hraju taky. Ano, Davidku, všechny ty věci se musí zapamatovat. Tak mi je nadiktuješ. Na její horní straně je tři. Ty dřevěná, ale rozpadne se ti tak rychle. Mohla by si mi třeba zastanovit. To bych se bála, není vůbec žádná. Hele děti, tak konec asi. Ne. Tak. A psa? Je tam Evíčko. Je tam Hele, Evíčko. Pojď sem, pojď Davidku. Já bych ti poradila, kam si je strčit, aby si je zahřála. Ale to už kam? Bych nemohla psa. No do kapsy, to by se psalo špatně, no. Je takový... Na fyzice. Dobře. Ty jsi to opře... Dej to do závěru. No. No. Matěj, ty fixluješ, musíš to mít tady nad tím prvním článkem prstu. To nejde. Kecí, to chci vidět, jak jsi to teda zlomil. Já udějte ještě ty. S Matěj, tě nevidím k záběru. Tak. No. Matěj, to já furt vejš. To je lech. Vy jste lech. Já jsem to zlomil. Tak mějte sirku. Já to taky zkusím. Ne, to je tam těžiště. Já také. Takhle? Ne, to je lehký. No? A ty jsi tam dal palec, já to viděla. Taky zkusím. Hej, to si umude. Já jsem tam nedala palec. Že, co je za úkol? Mači, ty jsi tam měl palec. Je to natočený, fuck it you. A co je za úkol? Podpálit les, děti. Ovšem bez škrtátka. Bez škrtátka to umí každý. Škoda. Lucíko, musíš si dát ten prst. Ne. Ukaž ti, jak to má mít. Takhle? Lucíko. To má to skoro dobře, ne? No, musíš mít... Ne, opačně. Opačně. A zkus to jako zlomit tu sirku. Ani taká nad tím nesloubem. Já to zkusím taky. No tak to zkus. A já to vidím, musím ti zkusit na tou krabičkou. Na tou krabičkou. Nad krabičkou. No. Když ti to nedáte prostě. Se musíte mít kouzelnický schopnosti jako žáťa. Hele. To zlomila? Jo. Jsi kouzelnice? Ludská je kouzelnice? Nebo ludské lam železo, lam sirka. Ona je úplně nějak skroutila. A Anča lama, protože jí to nejde. Já jsem to nedělala. Ona totiž dělala tohle, tak to můžu taky. No, to jste, jste podvodníci. A teďka jsem to přelomila. No, a místo 32 sirek jich mám. A teďka jsem to přelomila. Nějakou challenge. 60. Challenge dáme nějakou. Jakou? To balí. Jírový kapesník a na tom je modrou tuškou nakreslený nebo napsaný nějaká věc. A my si to máme zapamatovat. Vy si to máte, vy tam doběhnete, najdete jich co nejvíc, za všechny si zapamatujete, doběhnete sem a všechny je překreslíte do bloku. Překreslíte.
Jak je ten obrázek? Nejsou to tak těžké kresby. Když už by to bylo hodně nezvládnutelné, tak napíšete, co to je. Můžu nám běžet několikrát, nebo jenom jednou? Samozřejmě, že několikrát. Do té doby, než budete mít všechny. Dobře. A to si tady máme nechat? To si tady necháte. Teta ti podá rovní. Myslíš, že všechny najdem? Chceš rohlík se sýrem? Ne. Jenom rohlík? Ale nečum na to. Ale nebo, víš co, hele, takhle ti to uděláme, jo? Tašku, tak. A utíkej prdá. Kdo obkresluje? Ando, a tam bych to přivěla. Anča obkresluje, jo. Dostaneš pětku, Ančo. No, pěstí, to je jedno. Já ne, já jsem toho vydal hodně. Moment, a co jsem ještě vydal? Můžu se i tam znovu kouknout? No musíš, ne že můžeš, utíkej. Ty se budu tahnout celou tu sklenici? Jasně. A tam to ty zahranicí hedej. Máte až to rečitý. Dělej hraní, ty vado. Teď Andulu. A Matěje a Anakondu, dělej. Konec! Tak na ty je chycená! Pozor, Lucko! Anče, dělej, ještě přijíš! Jo, a Davíče, šup, šup, Ani, šup, šup! Davíče, pěkně! Tak a teď koukej! A Haničku, Matěj! Jo, Haninu, konec! Konec! Takže pozor, jsme připravení? Jo. Tak to odstartuj. Já tě popletu autobusy a proto já, Peřinka, budu čekat s těmi malejma charantama. 20 minut na Palmovce, nebo půl hodiny. Bude čekat půl hodiny, jsou to naše hodné díky. Natálka, Lucinka, Anička, Davidek a Hanička. A s tím, co tam bude Peřinka mrznout, tak my se budeme s Matějem doma nadspávat kebabem. Mě doma nic nečeká. Prázdnej talíř. Nic dobrýho. Jo, máta. Slavivá.